Ačko Energo MBC Bike Park Kosmonosy byl dějištěm 12. ročníku Dual Cupu. Organizátoři z MBC Freeride týmu připravili závodní víkend pro celou rodinu. Jsme součástí O'Neill Cupu v Dualu, což je třetí závod z pěti závodů po celé republice. Na závodníci, kteří se tady našich závodů účastní, mají tuto lokaci velmi oblíbenou kvůli velmi dobré organizaci, za což jsem rád, že jako ředitel náš tým šlape a dokážeme to všechno zajistit. Připraven byl i tentokrát doprovodní program za pomocí mnoha partnerů. Dnes se nás tady na trati na závodě sešlo cca 60 jezdců. Jedeme v kategoriích kids, hobby, kids jako děti, hobby, amatéři a open dospělí, skoro profíci. Jedeme na trati, která dneska práší, protože je dlouhodobě prašní počasí a suchý počasí, a i když včera zapršelo, tak se práší a trať klouže. Takže dneska občas někdo spadne, někdo lehne a musí jet s větší opatrností. Trať je taková pro všechny, užije si jak zkušený jezdec, tak i začátečník, a je udělaná tak, aby nebyla nebezpečná, aby se nestal žádný vážný úraz. Jede se z kopce, jede se na dvou stejných tratích a postupuje vždy rychlejší jezdec. Dvě vítězství znamená postup do dalšího kola v pavouku, až člověk zůstane a ve finále a vyhrává v své kategorii. Bez nehodce ale ani tentokrát závod neobešel. Naštěstí se nejednalo o nic vážného. Ačkoliv trať nebyla tolik náročná, někteří závodníci neměli největší ambice i kvůli nabitému startovnímu poli. Šance se dávám hodně malý a tady ta trať je jedna z nejlehčích. No. Roman Klesa, 1. Boleslavská, Kosmonosy.